Hubáček, který naskočil ze střídačky. Hubáčková střela nad francouzskou bránu. Tam je Červenka, který vybojoval puk. Červenka, Hubáček, Jágr, Hubáček, první šance a je to gól! Tak to je skvělý úvod a pěkný český ťukes, čas 44 sekund a Petr Hubáček, tak jak v Praze skončil proti Bělorusku, tak dnes proti Francii začal. Česko vede Novák, jeho střela a ještě Novotný doráží a je to 2-0. Jiří Novotný, čas 11:43. Michal Marinka asi nemá moc velkou radost té střely, protože já bych řekl, že ho někam trefila, jak se snažil clonit. Doufám, že mu aspoň napíšou přihrávku, protože právě po od něj odraženém kotouči skóroval. Podívejte se, teď Marinka před brankářem dostal tu ránu do boku. Jede sám a je faulovaný. Jinou variantu zakončení. Klepiš se rozjíždí proti Landrymu. No, backendový blafák zkusil, ale vůbec se mu netrápit obrany soupeře. Teď Marek šanci a tenhle gol platit nebude, protože podle soudu rozhodčího Marek ten puk zasáhl rukou a potom už jenom bruslí. Viděli, jak Landrymu vypadl. Jan Marek se dopravil bruslí, ale v té chvíli už byla hra přerušena. Gřegořek a je to gól! Ta rána byla tečovaná, ale myslím si, že to byl francouzský zásah, takže Petr Gřegořek se přece jen dočká gólu na mistrovství světa a to hned v prvním utkání. Čas 3:23. Ve druhé třetině Petr Gřegořek zvyšuje na 3:0. Vyřešený Jágr ještě nabírá rychlost. Klepiš, Rachunková střela a je to 4:0. Tak Rachna teď na nic nečekal, napřáhl a strašnou ranou teď překonal brankáře Landryho. Čas 25:07. Česko využívá druhou přesilovku v dnešním zápase a vede 4:0. Novotného střela. Landry pozorný, Kašpar, Vampola. Stále Petr Vampola, za brankou je Kašpar. Před bránu míří Novotný i Vampola, nakonec Novotný, ale Landry stačil vyrazit ještě Kašpara, je to gól. Tak se Tři králové přece jenom prosadili, když dokázali na malém prostoru kotouč neuvěřitelně dlouho prostrkávat různými skulinami, mezírkami, dírkami. A nakonec se Lukáš Kašpar dává svůj první gól na mistrovství světa a čtvrtý v této reprezentační sezóně. To byla dobrá střela, navíc ještě tečovaná, puk je stále ve hře a je v naší síti. Menie se raduje, Jorik Trej je prvním gratulantem. Francie rychle odpovídá, ještě si rozhodčí zkontroluje situaci poradou s videokolegou, ale myslím si, že tahle branka bude platit. Tady puk se dostal do naší branky hodně podivným způsobem, nevím, jestli tam některý z Francouzů nepoužil rukavice jako... Ne, pozor, jestli vůbec kotouč přešel přes čáru. Tak. Ale ano. Přešel a gól dal Jorik Trej lítkem. Samozřejmě neumyslně, protože ten puk mu poskakoval po nohách. Ano, teď, ano. Jorik Trej. A zřejmě teda podle všeho musí platit tím pádem. Jenka zasáhl včas. Tardif ještě pokračuje v akci, Menie. A je to gól! Laurent Menie snižuje na 5:2. Tak nedůslednost našich hráčů v obraně potrestána. Tady jsme měli být daleko přesnější a daleko důraznější. Čas 48:37. Laurent Menie. Menier se dobře vytáhl. Dostal se tam příště. Klepiš, Jágr, Blaťák. Další Blaťáková střela, je to gól. Tak dnes to vítězství patří především obráncům. Miroslav Blaťák využívá třetí přesilovku v dnešním utkání a 33 sekund před koncem zápasu zvyšuje na 6:2.
zase moc pěkná střela obránce. Máťák našel tu správnou skulinu. Jeden z Francouzů si tam lehal, ale tečoval ten kotouč. Teď to bylo hezky vidět.